Jeden z té české televize, vole! Vy jste taky něco víc! Není to pravda! Ale ty vole! Ale vy jste tady reprezentant tady toho. Vy jste mě tady teď usurpoval. Vy jste mi řekl, ať jsem stichá. Protože natáčíte rozhovor. Co mě je do vašeho rozhovoru s ministrem? Proč mě natáčíte rozhovory tady s těma lidma? Proč mě natáčíte rozhovory s zemědělcema? A jak vy to víte, s kým jsem natáčel, s kým ne? Já od rána na to sleduju online. Vy si tu českou televizi platíme. Ani jedna zpráva. Ani jedna zpráva tam není. Vidíte to? Vidíte, jak se arrogantní. Je placený svý peněz. Ani neumíte s těma lidma komunikovat. Je placený svý peněz. Vy jste placený za to, abyste hlásili propagandu. K tomu vám slouží tady ty páni z té policejní školy někteří. Jo? A myslíte si, ale že vás ochrání? Ale proč na mě křičíte? Protože jsem nasraný. Seš jeho šéf, platíš ho, je na něj žvý. Vy máte veřejnou právu. Já se vám jistě. Vy máte poplatky od nás. Co pak? Co jsem udělal špatný, Lidko? Že jste tady. Napadám ho, zruce mám model těla, co? To je váš kamarád, ne? Na něj zvu, no zvu, no a co o tom žuje? Pane Samko, výborně. Ministerstva policie, jo, řekněte nám k tomu něco. Vy jste placeni z našich koncesionářských poplatků, tak proč nedáte prostor taky těm lidem? Nemusíte mě, na to já kašlu. Ale zeptejte se těch zemědělců, co tamhle stojí. Zeptejte se člověka, který je 30 metrů od nás. Dáte mi 20 vteřin? Ne, já vám dám klidně půl dne, ale jestli neuvidím jedinou reportáž od pana Samka v české televizi, která vyslechla i protistranu, tak vám říkám, tak. Že budu žádat, aby vás tak. Propustili. A když to tam bude, tak co uděláte? Tak vás pochválím. Tak pan Driák, s tím jsem mluvil a pak ještě s dalšíma kolegama, jo, abyste to věděl. Jo, výborně, až to tam uvidím, tak vás tam na tý sociální síti pochválím. Tak si napíšeme zítra. Napíšeme si zítra. Výborně, moje jméno je Michal Moravec, kdybyste chtěl vědět. Děkuju. No. Jo, super, vidíte, a nemusíme na sebe dva. Dobrý pořádku, chlapci. Vraťte se zpátky do školy. Sorry, ale jste tak mladý, že vy nevíte, o čem my tady se bavíme. Je to nuda, jo? Já to říkám. Pojďte, oni mají nudu, pojďte jim něco ukázat. Pane Samko, říkám to ještě jednou, jestli tam uvidím objektivní reportáž, tak dám pochválený komentář. S panem Driákem a s dalšíma kolegama. Ne, kdyby tam ale mě nezajímají ty papaláře, mě zajímají ty obyčejní zemědělci. Mě nezajímají ty, co tady tam má. Tak ho propustějí. No to je jaký pravda. Ale pane Samko, nebojte se, já scháním řidiče. Kdyby vás propustili, já vás zaměstnám. Odkud jste? Já teď bydlím tady v Praze a víte proč? Protože všude ve okolí země český je to tak na píču a to klidně odvysílejte, je to tak na píču, že lidi sem jezdí za prací, aby si udělali prachy. Kde máte? Severní Čechy. Jo, a tam máte nějaký... Ne, ale firmu mám tady v Praze, jo. Nebojte se. Nemusel byste dojíždět. MHDčko to spraví. A jen se nerozčilujte, jo? Musím. Je to blbý na srdce. Musím. A víte co? Já vám něco povím. Nejsem zemědělec, ale chápu, proč jsou nasraný. Ale v 90. letech, na rozdíl možná od vás, my jsme měli kolchoz. Jestli víte, co to je. Nejsem pro ruský šváb, ale tenkrát se tomu tak říkalo, prosím vás, jo? Byl to drobný zemědělec, který i za socialismu mohl mít živnostenský oprávnění. Do určitý... Oj, nevědí, vole. Nevědí. A my jsme to provozovali, protože mu otec byl východňár a živil se celý život zemědělstvím. A to, co vidím dneska, tak já bych se dneska zemědělstvím neživil, protože to je styl života. To není jenom o tom, že má traktor za 3 miliony. Zkuste si 30 hektarů vzít semínko po semínku a osejt je. On ten traktor potřebuje. A to, že na starý traktor nesežene náhradní díly. Hele, pojď sem, pojď. Ticho!
To je demise, jo? To je demise? To položí. Mikrofon, to se. Podejte mu dva mikrofon. Podejte mu mikrofon! Mikrofon! Dejte mu mikrofon! Ale jak je to slyšet? Všichni! Všichni, každý máme doma králíky! My vás chceme slyšet, pane ministře, tady jsou ty obyčejní zemědělci. Ale Čamko, už parkujete dobře na Černáku, parkujete dobře, nebo už vám dali pokutit. Já mám tolik pokutit. Jo, vždycky stojíte před kontejnerama, jo? On to ví, on je popelář. Já vím, však taky popeláři mi promáčkli kaputu taky. No, tak no, proč tam stojíte, když to stojíte, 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 stojíte. Já stojím, ne, já stojím. Ne. Vždycky si tam dáte, vždycky tam máte lísteček, vždycky s telefonním číslem, no, vždycky jsme blbý. Žádáme média, ať nechá ministra mluvit zemědělcům! Kluci, říká se, dej dobro, dostaneš dobro. Jo, to jo, ale to už je dlouho. Nebo dej dobro a stokrát se ti zvem odmíří. Dostaneš velký hovno. Nemluvím si reklamu, pane ministře, proč nemluvíte k lidím, kteří tady stojí? Žene. Tohle ten pán je v tom, a to se tak říká, že fousatí lidi bývají v tom. Vy jste ministr těchto zemědělců, tak mluvte k ním. Takže si taky ne. Pojď si to vyvíjí, že jsme dva. Pojď, ty srabe.